Duší cestovatel a světoběžník, to je doktor Petr Rybář. Touhu po dálkách zdědil pravděpodobně po svých předcích. To je záležitost, která vzešla z řady zdrojů. Jednak dá se říct asi rodinná tradice, takové ty zděděné boty z toulavého talete, jak se říká můj táta, když mu bylo 20, tak se dal najmout jako plavčík na první československou paroloď Legie. To bylo v roce 1926 a byl do Ameriky a tak dále. Čili i to mě od dětství samozřejmě zrušovalo a zajímalo. No a já jsem biolog, ekolog, zoolog, takže to je profese, která vyžaduje, aby se člověk rozlížel po světě, sbíral poznatky, porovnávali a tak dále. Díky expedičnímu cestování projel Petr Rybář 5 světadílů a navštívil přes více než 70 zemí světa. Putoval především za přírodou, ale všude potkával lidi, jejichž osudy a zkušenosti mu pomáhaly v práci i v osobním životě. Pomohlo mi v tom i to, že jsem v minulosti byl konzultantem Mezinárodní unie ochrany přírody v oboru ochrany druhů ohrožených. Takže i za minulého režimu jsem si občas mohl půjčit klíček, tak říkajíc, od zamčené světové hranice. A hlavním přínosem pro mě byly severské oblasti a vysoké hory, protože dobře to jistě znáte, když stoupáte v horách vzhůru, příroda se kolem vás proměňuje, řekněme, z teplé nížiny až chladným vrškům. Něco podobného je na severu a to je vlastně, dá se říct, zkrácená exkurze do minulosti naší přírody, protože před řádově 12 000 lety tady skončila poslední ledová doba a od té doby se příroda vyvíjela hlavně taky pod lidským tlakem do současné podoby. Petr Rybář nás nechal nahlédnout do svého bohatého videoarchivu z expedic. Tohle jsou například záběry z roku 2014 ze Sumatry, kde jsou ničeny původní ekosystémy za účelem pěstování palmy olejné, což výrazně ohrožuje přírodu a ničí vše kolem. Kriticky ohrožený je tak i slon indický sumaterský. Petr Rybář se dostal do poslední chovné stanice tohoto slona, kde se prostřednictvím ukázek pro turisty získávají potřebné finance na zachování tohoto kriticky ohroženého slona. A tohle je Uganda, škola v několika primitivních chatrčích, která si vydělává na existenci a budoucí rekonstrukci vystoupením pro turisty. Přestože Petr Rybář procestoval celý svět, na to, odkud pochází, ale rozhodně nezapomněl. Měl jsem šanci tvořit, abych tak řekl, zpracovávat chráněná území, rezervace a podobně k vyhlášení, takže to považuji za takový svůj celospolečenský přínos těch nejvýznamnějších, dejme tomu Peklou Nového Města, Zemská brána v Orlických horách nebo Králický Sněžník. Aktivity Petra Rybáře tímto ale zdaleka nekončí. Zkušenosti a odborné poznatky se snaží dál předávat, a to četnými přednáškami a prostřednictvím videí, které po světě natočil. Uspořádal také řadu výstav a četně publikoval, jak u nás, tak v zahraničí. Vydal několik cestopisů, ale také román. Jeho vztah k historii se promítl i do restaurování lidové textilní techniky. Jeho zásluhou bylo zachráněno několik historických dřevěných stavů a dalších artefaktů pro muzea a skanzeny. Je držitelem řady ocenění Zlaté medaile Královéhradeckého kraje a Zoo Dvůr Králové i regionální ceny za přínos ekologické výchově.